Hello my friends, vidíte u dalšího videa a dnes je to tady, závěrečný díl naší krásné série ze hry F1 2016. Dnes nás čeká poslední zda, podívejte se, jak se naši inženýři díví na ten krásný hotel za námi. Jsme v Abu Zabí a dneska máme ten challenge, jak jsem říkal, jakoukoliv strategii, kterou nám dneska Jeff nabídne, musíme přijmout, takže uvidíme, jak to dopadne. Aspoň doufám, že nebude pršet, protože tak to bude zajímavější, jelikož když je sucho, tak většinou Jeff hází víc strategií. Tak, máme to tady, máme tady terény, který jako vždycky přeskočíme a vrhneme se rovnou na kvalifikaci. Tak, Emo, je to tady další poslech. Už předposlední tentokrát. Než mi chybě, tam pevně doufám, že budeš i v příštím díle této hry. Šesté místo, uvidíme. Vždycky na nás dávají příliš velké nároky na kvalifikaci, takže nevěřím tomu, že bychom tentokrát nějakým zázračným způsobem dokázali splnit veškerá přání našeho týmu, ale snad ano. A je to tady, máme tady nájezd na cílovou rovinku, na této tady, kterou nevím, jestli si pamatuju pravděpodobně, takže kompletně to zkazím teďkon. Máme tady první levotočovou zatáčku, tady je myslím, že výjezd z boxu, tady bude výjezd z boxu, do tady to je proměrně dost rychlé levotočové zatáče, to je pravotočivá, no si pamatuju ještě. Tady to je opravdu velice drsné, tady se musí někde brzdit, myslím, ano, tam se musí brzdit velice prudce do tady té šikany, která nás zavede k vracečce do druhé DRS zóny této trati. Tady ji máme, tak teď se to trošku nějak zaseklo, nevím proč, ale nevadí, jsme tady, jsme na zadní rovince, DRS zóna, velkem dlouhá, trapecipe se první DRS zóna, ta druhá je hned zatím prakticky. Tady dáme další prudké brzdění, tady určitě se budeme snažit někoho předjet v závodě, jsem si tím naprosto jistý, že tady bude jasné předjíždění. Tak hodně rychle, pravda, jsem úplně zkazil, se to krásně přeletěl, ale nevadí mi, jedeme dál, druhá DRS zóna vzhůru. A také alternativní startovní rovinka, akorát tady po té se nejezdí ve Formule 1, tady vůbec nevím, tady bude asi hodně prudká, no. Protože zatáčka doprava dopravu, už se vždycky blížíme pomalu, ale jestli je konci, už se blížíme hlavně k tomu průjezdu pod tím hotelem, což je asi to nejatraktivnější místo na celé trati. To se dělá to tady takové velice speciálně, tady podívejte, velice šílené, na to si pamatuju, tady to brždění, tady strašný brždění tady to. A tady už jsme pod tím hotelem, ani nevím jak se jmenuje, ale jsme pod ním. A nyní už jenom pár zatáček nás zavedou opět zpátky na cílovou rovinku, ještě dvakrát doprava jsme tam. Tak jednou a teď ještě tady po druhé, tady to je strašně nepřehledná zatáčka tohleto. A jsme tady, asi tak o 8 sekund později než všichni ostatní, ale určitě to ještě nějak zlepším. A naše skvělé snažení nám přineslo krásné 16. místo, což není dobré samozřejmě, ale v závodě to zase vylepšíme jako vždy. Ovšem, pozorujte to, Kevin Magnussen je 9., takže má šanci v posledním závodě urvat nějaké body. Já se vlastně řekl, že zlepšíme, jenomže my budeme zkoušet Jeffovy strategie, takže šance na zlepšení nejsou až tak velké jako obvykle. Co dělá Filipe Massa až na 17. místě, by mě zajímalo, jestli mu se taky to vůbec teda nepovedlo. Jsem to, že má tady potaci 8, o, je 8. No, uvidíme. Je to velmi zajímavé, je to velmi zajímavé. Ano, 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 jasně, tady se opět prohráli rivalitu jako vždy, to už není nic nového. Tady to suverénně prohrajeme všechno jistě a dámy a pánové, vlastně ne naposled, my se možná ještě uvidíme po závodě se mou, no nic, ale na pozici poslechnu po telefonu, co po nás chce. Děkuji, Emo. 9. místo a před Kevinem Magnussenem, už ani nechtěl bych sem radši dole před Raikkonenem. Pouze před Magnussenem, to by nemělo být až tak složité, snad. Ovšem, záleží to na Jeffovi prakticky, takže vzhůru do akce. It's twilight here in the United Arab Emirates and twilight also on another Formula One season. It's been a captivating story throughout the year, but will we see one final dramatic twist before the end? The drivers will be racing here on Yas Island today through 21 corners and a lap distance of around 3.4 miles. There are plenty of opportunities to pass with long straights and DRS zones in two places, at turns 8 and at turn 11. Plenty of close racing then, plenty of speed and plenty of drama to be found in the laps to come.
Tak se předveďte. První strategie konce už od začátku, to bude na dvě zastávky v boxech, čím dál tím zajímavější. A nebude pršet, což je ještě zajímavější. Už od začátku na dvě zastávky v boxech. No, to bude velmi vtipné, protože Jeff samozřejmě se rozhodne, že to bude úplně jinak, než si myslíme my. A vážení přátelé, jdeme na to. Poslední závod sezóny za chvíli začne. Vážení přátelé, je to tady v světle. Já už zhasla a my se vrháme tam ten hás. Měl absolutně tragický start a jede hned za nás. Myslím, že měl celkem dost dobrý start. Myslím, že velice, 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 velice solidní start. Magnussen se opomžitě propadá na 10. pozici, což se mě tak nějak jako nepřekvapuje významně. My se dostáváme na 12. místo. To je celkem dobrý posun v té první zatáčce. Všem teď přichází jedna z mých méně oblíbených pasáží, tam vypadá to, že nějaké Ferrari tam bojuje. Tady opět se pouze jako předjet a předjeme jak 20 000 aut, protože oni prostě neumí jezdit výborně, krásně jsem to udělal. A jsme na 9. pozici, jako předjedeme dalších, tak 4 auta. Výborně jsem to úplně zkazil, no ne úplně, ale malinko jsem to zkazil a už jsme na 7. pozici. A před námi je Sebastian Vettel, protože úplně se Ricardo už zase, to je určitě Ricardo, který zase odjíždí úplně někam, no neznáma, jako vždycky. Mě by si jak to dělá, já to nechápu, co dělá. To je poslední závody nějak začaly jezdit neskutečně úplně. Tak tady máme celkem velkou melu, Vettel, Rosberg, je tam i Nico Hamilton a víme, kde je tam úplně vepředu. Já se jmenuji, pojďte, kde je tam úplně vepředu. Takže protože se zase dozvíme, někom pozor, někom tady máme útok Rosberga na Hamilton, jestli dobře vidím, tak se to trošku mele, je to velmi akční v tom nájezdu tady. My tam krásně, tam dobře zvíme. Už jsme za Sebastianem Vettelem, tady je ten souboj Rosberga s Hamiltonem, musíme nějak využít. Předjíždíme Vettela, vynikající předjíždící manévr, jako se přesuneme před Rosberga, co se nám povedlo taky a už jsme na 5. pozici. Co dneska dělat? Dneska jezdí ale nějak extrémně špatně, jako dneska jezdí se ještě hůř než kdykoliv předtím. Protože teď fakt se mi dokázal předjet, ani se vůbec jako nesnažili se mnou nějak bojovat, asi mi jako nechtějí jak vzít slávu v posledním závodě sezóny nebo něco. Takže nebojte se, když mi nevezmete, tak mi pravděpodobně vezme Jeff, takže je to všechno. V pohodě jsem to totálně zkazil, protože jsem absolutně zapomněl, že tam je zatáčka. Což je, není úplně dobré jako v závodě zapomenout, že je někde zatáčka. Aspoň to může být trochu zajímavé, je tam Rosberg, je tam Vettel, před námi je Nico Hamilton, který už opět odjíždí s jeho hybridním Mercedesem. Ale už není tak silný na konci této sezóny, jak byl na začátku, jeho Mercedes už není tak silný. Teď se málo naboural do zdi, ale naštěstí, ne, ale tohle je hodně složitá trať, pokud si to jako nevšimli. Pokud to není vidět, tak vám to oznamu, že tohle je nesmírně složitá trať. Což pro mě samozřejmě je velký problém, jak je to nějaká trať složitá, tak to rozhodně nebude ideální nikdy. Tak, tady se to vždycky nějak trochu zasekne ta hra a já absolutně nevím proč, jenom na tomhle místě, ale vždycky skoro. To je v každém druhém kole, jako pozor, Rosberg s Vettelem, ta Vettel se teďko snaží bojovat s Rosbergem, to bude velmi zajímavé asi. Vidíme to, ale protože Vettel absolutně nemá šanci na hybrid Mercedesu, což mě nějak nepřekvapuje víc na mě, protože přece jenom známe. Máme naše hybridy Mercedes, věc jsem asi, ne, už jsem si, že tam zase poskočil, ale neposkočil. A vypadá, že se situace prozatím docela uklidnila. Hamilton pojede do boxu za pár kol, to je poměrně zvláštní, to je nějak hodně brzo. No, jako věřit tomu, že my pojedeme taky ještě už velice brzy, protože Jeff vyrukuje z jeho strategií. Kterou tentokrát musíme přijmout, ať se děje cokoliv, ať je to sebešílenější strategie. Taky stejně musíme přijmout, uvidíme, kolik se jich dneska vybere za závod. Třeba si nevybere žádnou, třeba s námi dneska bude spokojený, výjimečně, velice výjimečně, třeba s náma, že bude dneska spokojený a nebudem tady problém s žádnýma strategiemi, to je samozřejmě úplně ideálnější. Jenomže tam to fakt nemůžeme spolehat, protože všichni už asi jsme si tak nějak na Jeffa zvykli a na jeho skvělé strategie. Raikkonen projezdil nejrychlejší kolo závodu, což je celkem zajímavé, když je na Ferrari, které není nejrychlejší, ale podívejte se, kde je Magnussen, jo? Jenom vám ukazuji na tu žlutou tečku, která je opět skoro poslední. I když tato z 9. místa, tak už je opět skoro poslední. Magevine Magnussen, ne? Už mi opravdu začínáš trochu lézt na nervy. On si vždycky vybude tak skvělou pozici, ale pak opět už je zase skoro poslední. Magnussene. Nevím, nejsem si to úplně nejlepšího týmového kolegu. Příští rok ani nevím, za co budeme jezdit, já si to asi vyberu potom. Pokud to udělají stejně jako tady ten rok, takže si budete moci vybrat jakýkoliv tým na začátku vaší kariéry, tak to bude super, protože na konci vždycky sezóny, z toho, co jsem tak nějak viděl z videí téhle hry, vám EMA přijde nabídnout 3 různé týmy, se kterými můžete prostě příští, vlastně 2, protože ten jeden je váš stávající a pak vám nabídne 2 jiné týmy, které o vás mají zájem. A já právě si vyberu jeden z těch 2 týmů, ve kterém bych měl jezdit v příští hře, v F1 2017.
A uvidíme, který to teda bude, bude to spíše velice zajímavé, který to bude. Že nás čeká opět velice zajímavé závodění, až vyjde teda, už víme, kdy vyjde. Pokusím to taky do 25. srpna, takže já se pokusím co nejrychleji po tom, co vyjde, vám přinést hned první díl nové série. Jsem tu hodně odjel, koukám těm vzadu. Bude se stačit přes nový díl té série, F1 2017 přijde. Já jsem se úplně zkazil, výborně. Takže buď den, dva dny po vydání se budu snažit prostě vydat první díl této série, že se na to určitě těšte. A my teda zatím stále jedeme, úplně osamocení. A je to tady, vážení přátelé! Je to tady první zásah Jeffa do závodu. Confirm change. A jdeme do si tohoto cardboxu, že Magnussen teda taky, takže asi dostal podobnou strategii. Ale je to tady, vážení přátelé, je to tady, zajíždíme do boxů. Už teď hned v pátém kole zajíždíme do boxů. Je tady Jeffova první strategie dne. Uvidíme, jak vyjde. Magnussen samozřejmě teď suverénně poslední, protože zajel do boxů. Takže budeme teď my suverénně poslední, protože my zajedeme do boxů, ale já vím, že tomu, že Jeff má pro nás naplánovanou opravdu nějakou super strategii, kterou určitě využije na maximum. Mě by zajímalo, kam vodil teda Rosberg s tím Vettelem, protože jsem nějakým způsobem neskutečně ujel a já vůbec nějak jsem to udělal. Samozřejmě se to nebudu stěžovat, a přece mi to také zvláštní. Ano, ano, Jeffe, já vím, neboj se, já vím, že jsem změnil strategii, která určitě na skvělou strategii. Rosberg je stále za náma, což je naprosto ideální. Ta zastávka nemá úplně jen 2,9, ale hlavně, že jsme to zvládli. Teď ho pozor, vážení přátelé, jako přijde. Výborně, tak teď přijde nejšilnější věc boxů v historii jakéhokoliv motorsportu, podle mě. Není možná, aby něco bylo šilnější než tohle. No nic, jedeme, 16. místo prozatím pro nás, což není úplně ideální, ale Rosberg je za námi, takže se nějak držíme odstup, což je to, co nutně potřebujeme. A uvidíme, zda Jeff přijde s nějakou další strategií. Já jsem si jistý, že ano. Není možná, aby Jeff nepřijde s nějakou strategií. Dokonce tam je i Vettel. Takže se ale ty jsou hned těsně za náma, což je zvláštní, protože ještě před chvíli byl strašně daleko za náma. Takže nevím, jak se tohle to stalo. Rosberg kouká má jinou strategii než my, protože má softy, zatímco my máme super softy. A teď se nás bez začít přijde za pocího DRS. To se mu absolutně nepodaří. Na konci krásně nadskočíme, teď on to tady zkrátím omylem, protože jsem měl úplně tragickou trajektorii skrz tu zatáčku. A my se samozřejmě pokusíme dojet ty zaupry tam před náma, jenomže teď on to tady bude velmi zajímavé, opět další DRS zóna pro Rosberga s Vettelem. Ale vypadá, že se z ní nic nestalo, Rosberg stále za náma, Vettel ho taky nepředjel za pomocí DRS. Já pevně doufám, že v příští Jeff F1 2017 bude stále Jeff. Pokud tam vymění Jeffa za někoho jiného, tak už to prostě nikdy nebude. Ta samá hra. A myslím, že mi Jeff bude hodně chyby, když ho pokud ho nahradí někým jiným. A to tak je velmi, velmi blízko, Vettel taky, to bude nesmírně zajímavé, teď on už jdou vedle nás. Tam se pokusíme rozbrzdit, co se nám povedlo naprosto bravurní obranný manévr ode mě, to jsem ani nechtěl udělat takhle dobře původně. Se mi krásně vyblokoval, jsem opět trochu poskočil. Protože se zadama tvoří nějaký váž, zatím už jim nemůžu nějakým způsobem ujet, teď už zase jsou strašně rychlí. Něco Magnussen je momentálně už předposlední, že se krásně posunul, dobrá práce Magnussene. Už nejedině suverénně poslední, už je předposlední. To je moc pěkné, Jeffe, to strašně, to jsou nejhorší obrubníky na světě tady to. Vždycky, a zase jsem strašně daleko před nima najednou, mě mezi nimi se to vždycky dělají, se nějak bojují mezi sebou vždycky a pozor, Vettel jde před Rosberga. Vettel jde před Rosberga, velmi zajímavý souboj za námi se odvíjí, což je pro nás ideální, protože znamená, že budou strašně pomalí oba dva. Takže když bojují spolu, tak budou automaticky pomalejší, jak vidíte, tak už jsem jim najednou ujel o strašně moc. Kvůli tomu jejich souboji. To je pro nás úplně ideální scénář, takže vzhůru za těma zaubrama, jenomže oni pojedou do boxu stejně brzo. Už tady máš nějak velký význam. Když stále jdu na supersoftech, což jako závody, my už jsme na supersoftech stavěli. No, ne, ale nebudeme dneska, jak už jsem několikrát říkal, nebudeme nějak Jeffova strategie zahazovat dneska, protože věříme tomu, že mu to s ním vyjde naprosto skvěle. Máme DRS, nasrale taky a ještě někdo před ním určitě taky, ale na okam, že nasrali to vyjel hodně pomalu do zatáčku a samozřejmě když já s Renaultem, který má momentálně docela dost dobrý motor, pojede proti Zaubru, který má stále naprosto tragický motor, tak suverénně vyhraju, ale pozor na něj! No, Felipe Nasr, takhle se má bojovat o místo. Ne to, co předvádí občas. Takhle bych si přestal tu umělou inteligenci celou dobu, jenomže on taky prostě nejezdí celou dobu.
Kdyby jsi dělal tak, abych byl naprosto spokojený, teď jsem to bylo hodně akční teda. Jsem byl, no podívejte se, jak se bojuje, to je to, co prostě potřebujeme od umělé inteligence, ale hodně často to nepředvádí, až teď jsme se hodně, přes ní konečně dostali. Že už opět využil Bottas button, mě zajímalo kam odjel Rosberg s Vettelem, teda by mě zajímalo. Že ty najednou ztratili úplně všechno, co měli. No, zajímavé, Verstappen už vede, protože Hamilton konečně zajel do boxů a je stále suverénně někde před námi, ani nevím, kde může tak být. No mě by hlavně zajímalo, kam se teda vytratili ty jezdci, se kterými jsem před chvíli bojoval. Ne, vypadá to, že Ericsson jede do boxu, takže se přesuneme dál, už jsme na 12. pozici. Ještě vidíš, protože tam jsou ještě další jezdci, tam Wertlein, koukáme, tam ještě někdo, nevím kdo. Už jsme 10. Ten ještě mám před sebou Hanika Harianta. Bota se předsouvá před ten Zauber, což je špatné, protože to znamená, že už ho nebude brzdit a může jít za náma. Ale my jsme 10, jsme opět zpátky na bodech, jenomže je tady Jeff. Takže kdo ví, jak to ještě celé dopadne. Bottas na jeho ultra měkkých pneumatikách, takže na rychlejších pneumatikách se k nám velice rychle přibližuje. A já jsem to zatím kompletně zkazil, takže teď už vás možná předstihne, ne, nepředstihne zatím. To je souboj, který jsem vyhrál. Prozatím aspoň. Ano, nebude pršet, to je úplně ideální, protože to znamená, že se Jeff může naplno vybít ze svých strategií, když neprší. Ano, máme tady Manor, který jede do boxu, což znamená, že my už teďkon máme volno. Nevím teď, kdo bude před náma, já jsem menší ponětí, kdo to bude, to Sergio Pérez a Magnussen je opět v boxech. Je to tady zas, to co převádí celou sezónu, předvádí znovu a je znovu v boxech. Já se strašně obavím, že za chvilku pojedeme do boxu, ale taky, protože Jeff přijde a tam ordinujeme zase nějakou super strategii. Ano, Magnussen je opět suverénně poslední, žádná velká změna. Jestli tam vezmeme vnitřní stopu proti Buttonovi samozřejmě. Už jsem povedl krásně udržet tu vnitřní stopu, což je velice pozitivní. Nevím, že teď jsem tam projel ne úplně dobře. Pojď se netrfil ten vrchol, to je co je to za obrubníky tady, to je co obrubníky zkázy. Ale stále jdeme dál, protože Button to asi tak vyděsilo ten můj manévr, že se nás nepokusil ani předjet. Máme tady další souboj Rosberga s Vatnem, doufám, že opět bude tak strašně napínavý jak minule, protože díky tomu se můžeme vzdálit. Já jsem to malinko zkrátil, podle teď komisařů teda ne, ale fajn. Vidíte, opět jsme strašně daleko. Ano. Já vím, já to viděl, Jeffe. Věřím tomu, že určitě přijdeš a budeš to chtít udělat taky. Fakt tomu věřím. Opravdu nezajímá, jak daleko jsem před naším týmovým kolegou, když náš týmový kolega je téměř poslední. To je poslední, co mě zajímá, drahý Jeffe. Mě zajímá pouze to, jak dojet Hilkimer, co se mi absolutně nedaří. Opravdu ty ultra měkké pneumatiky ho drží velice, velice daleko před námi a já se nemůžu žádným způsobem před ní dostavit. Protože Sainz jsme ale předjeli v boxech, což aspoň něco pozitivního, mám pneumatiky na 42%, takže vstále nechce, aby se jeli do boxů. Pozor na to, to je velice, velice překvapivé, to jsem opravdu nečekal, že tohle to Jeff momentálně udělá takovouto strategii. Jeff začíná být celkem odvážný, takhle ho neznám, jeho Jeffa, že by nechtěl, aby jsme jeli do boxu z 50% poškozí pneumatiky, když jsem byl úplně mimo, protože jsem se koukal na mapu, což bylo hodně chytré samozřejmě. Hilkimer bude také stát v boxech, to je velice zajímavá zpráva. Takže za náma to je opravdu hodně zajímavé. Máme tam spoustu a všichni se snaží předjet, no nesnaží, oni jezdí jenom za sebou. Tady ten obrubník už toho možná plné zbyt, tady toho obrubníku. Nyní mi opět zajistil to, že Science Tekon má ideální šanci, to bude velký souboj, snad zpát DRS, my se pokusíme tady nějaký drafting tam udělat, což se nám povedlo teda, protože jsem čekal. Jeho DRS je velice špatné a nyní mě opět někdo kompletně zdeka se zařít, to byl Lewis Rosberg. Co se tam stalo, mě zajímalo, já jsem tady jel, já jsem si úplně v klidu jel, viděl jsem si prostě jel rovně, nic se neděje, jsem úplně v pohodě, jsem si krásně vyjel a nyní přijede Lewis Rosberg, který mi kompletně zdeklasuje a ještě se roztočí sám, výborně. Takže dáme si to sem, ale to bude trochu zajímavé, tak si takhle vyjedeme, doufám, že Rosberg už jde udělat to, co minulo, to by bylo poměrně špatné, by to udělal znovu. Protože tentokrát je všechno v pořádku, to bude velká mela, koukám tady do té zatáčky, to bude velmi zajímavé. Science tam je, jsem tam i já, jsem tady zkazil, že opravdu po obrubníku, je pas, že se z toho vyjel úplně perfektně, zatímco ostatní tam stále ještě melou vzadu.
to bylo hodně akční. Kdyby se co tam stalo, protože všichni stále jedou. Mě se tam to podívám, mě to zajímá, protože to vypadá, že tam všichni tak klouzali mezi sebou a tak podobně. Máme se trošku vzadu. A tady vidíte, jak to bylo to Ferrari, tam to bylo hodně zajímavé, teda ten krásný byl tam ten Vettel, myslím, že to tam je tam vyjel, tak máme spoustu kontaktů tam. Teď se pozor, tam se roztočil, ten Rosberg se tam roztočil úplně. A vypadá to, že tady to už bude, a tady už je konec tady toho souboje, ale bylo to opravdu nesmírně zajímavé teda. A to je velice povzbuzující, že se zase snaží povzbudit, že na vedení stáce je pouze 40 vteřin. To je skvělé, že to je opravdu málo, to určitě doženu. Sedí naprosto jistý, to je perfektně, to je samozřejmě v našich silách, jdu na 40 sekund. Úplně bezproblémová záležitost, že... No nic, spíš jim kojedeme do boxů. Možná naposledy. Mozdor.com Science byl vynikající výjezd té poslední zatáčky. Už to by asi velmi zajímavé nebude, protože nevím, proč se rozhodl nic nedělat potom. Nicméně v tomhle kole jdeme do boxů, takže to bude velmi zajímavé. Uvidíme, jestli tam pojede ještě někdo s námi, nebo jestli budeme úplně sami v těch boxech, snad ne. Aha, Jeff to vymyslel samozřejmě tady tu strategii, takže nikdy nevíme. Tak David teď komu ušil, tak budeme projíždět touto zatáčkou velmi, velmi pomalu. A nyní vzhůru na DR zonu. Pojďte se, kolik se tam za náma už nějak nadspalo. Magu se mezi tím úplně někde jinde samozřejmě, ten je zase někde kilometr za náma. No nic, protože Sainz teď měl nejlepší výjezd z toho a suverénně předjíždí všechny ostatní, kromě mě teda, mě nepředjel, protože neměl až tak super výjezd. Tak. Ale nyní pozorně má opět další skvělý výjezd, Sainz opravdu teď jede nesmírně rychle. Má DRS, což je samozřejmě pro ně velice pozitivní, pro nás je to velký problém. Ano, já vím Jeffe, ale krásně se mi to ještě podařilo tam zavřít a ještě jsem mu dokázal držet za náma. Což je skvělé. A my teda se řídíme do boxů. Takže to tam také zrázně zajedeme, protože jedeme sami, což není úplně ideální den, abych řekl pravdu, že jedeme sami, protože to se docela obávám. Ale musíme věřit Jeffovi, dneska dáváme veškerou naši důvěru v Jeffa, nikdo jiný nejde do boxu kromě nás, takže doufám, že to Jeff vymyslel dobře. A jedeme, vážení přátelé. Jeffova strategie právě byla možná dokončena. Ano. Podle plánu je Jeffova strategie dokončena, uvidíme, jestli tomu tak bude, opravdu. No, momentálně jsme 21, což tady není úplně super, teda abych řekl pravdu, drahý Jeffe. Není to úplně dobré umístění jako pro náš tým, nechci nic říkat, ale 21. místo jsem rozhodně nečekal, ale nevíc poslední nastraje hned za náma těsně. Samozřejmě většina, no všichni tady pojedou ještě do boxů, takže to není úplně nějak směrodatné, kde jsme teď. Ale stejně bych si představoval něco lepšího, Jeffe. Takže doufám, že víš, co děláš. Rozhodnám je Vettel. Vettel je za námi, takže vypadá, že Vettela jsme dokázali perfektně předjet a Vettel je 20. Tady mají všichni nějakou prapodivnou strategii, abych řekl pravdu teda. Co pustím před opravdu, jak se tak Alonso, že se nám kam podaří, docela možná, možná, ale Alonso dobře bojuje. Máme další DRS zónu a teď už ale Alonso to nezvládl, teď už se před ní dostaneme suverénně. A nyní před Redline, tady asi ne, ale to je poměrně nějaká nic moc místa na předjíždění, takže to zkusíme někde jinde, třeba tady, no tady taky ne, to je taková špatná místa tady to. A je pár to, že Magnusen dokonce i vedle nejde do boxu, takže jsem se vůbec nemusel nějak stresovat. Ne, Magnusen nejel do boxu, myslím, že jo, ale Magnusen nejel do boxu, Magnusen stále jede, vážení přátelé. Magnusen stále jede, stejně jako my, teď už by se měl dojít do boxu, 10 kol, Jeffe. Opovaž se mi dát nějakou strategii, 9% poškození pneumatik. Nemůžeš vydat jako žádnou strategii. A Button pojede pomalu, to je zajímavé, ten myslím, že... Ne, to jsme předěli už někdy, ne? Já už ani nevím, myslím, že jsme předěli. Pozor, je tady útok. Je tady útok, Kevin Magnussen se nedrží, drží, možná ne, nedrží. Magnussene, Magnussene. Já ti musím, ne, Magnussen byl před momentálně Grožánem, ale teď tam měli opravdu špatný věc, my se předpřejeme před Magnussena teda. Uhni Magnussena, já ti ukážu, jak se to správně dělá, ne, ne. Nedá, jak pojede pomalu, také se to dělá Magnussene, také předjedeš, normálně to také předjedeš, také se to dělá Magnussene, jo. Úplně normálně také předjedeš, jo. Já vám ti ukážu, jak se to dělá, no, hledí Magnussen za... teda před šílenou vlnou jezdců, který ho určitě všichni předjedu, jak ho znám. No bohužel, co s tím mám dělat? Grožán momentálně před námi, ten taky by měl ještě do boxů. Hodně brzy předpokládám. Snad. Magnussen je opět v... Magnussen je opět v boxech. Fajn. Proč ne, že?
takže Magnussen vypadá to, že možná bude asi opět suverénně poslední, možná ne. Třeba, no teď jsem to, ale teď jsem se koukal na Magnussena, takže jsem to projel úplně špatně. A Grosje nám teda ujede, ale snad ne na dlouho. A Magnussen nebude poslední, že někdo taky zjel do boxu, máš jedině štěstí Magnussene. Takže vypadá to, že bude, no nebude ani předposlední, protože bude předposlední, vynikající práce Magnussen, to přesně od tebe chceme. Tak DRS, ale Grosjean je daleko, jenom máme DRS, plus ještě tu brzdnou zónu zatím, která přichází právě teď. Krásné brždění, vynikající, Grosjean nepůjde za nás, ale máme tady kontakt, vážení. Máme tady kontakt, ale Grosjean stejně jde za nás, když máme další DRS, takže... Ne, nemáme? Jo, tam je taky detekční zóna, myslím, že tam není detekční zóna, že to se bere na jednu. Očividně ne, takže teď má Grosjean šanci, které ale suverně nevyužil, takže jedeme dál. A Sainz jde do boxu, že se přesuneme možná dál, no určitě se přesuneme dál, pojď se tam je dost jezdců v boxech. To je celkem zajímavé, vypadá to, že možná, že Jeff vymyslel skvělou strategii, vážení. Je to neuvěřitelné, ale Jeff nás posunul už na sedmou pozici. Tak to je velmi nečekané, teda možná jsem celou dobu. Ty Jeffy strategie úplně zázval zbytečně, protože Jeffy strategie nejsou až tak špatné, tohle to bylo velmi zajímavé. Jsme si trošku dělali jaký offroad malinko. Vettel už je těsně za námi, ty budeme mít DRS, takže to bude velmi zajímavé. My se pokusíme udržet tu vnitřní stopu, takže pojedeme trošku defensivně, že on je strašně daleko, takže no, vůbec se nějak významně hrotit, takže nic zajímavého. Pomalu se svráká samozřejmě, tohle to je velice unikátní závod tím, že je potom noc, když mi asi do té úplné noci asi nedojdem. Jdeme jenom takové poloviční noci, koukám. Čám jenom 50% závod. Ale je to velice zajímavý závod tímto. Je takový unikátní v celé sezóně. Formule 1 jsem opět vylevimo, ale ne moc, takže... Proč jsem takový neakční závod, čekal jsem nějaký zajímavý závěr sezóny, ale Jeff se dneska uklin se s těma strategiema, asi se strašně obával. Možná se k němu doneslo slovo, že nebudem přijímat jakoukoliv tam nabídne, tak se radši stáhl do ústraně, čem nabízí žádné, aby to nedopadlo úplně tragicky, protože si je vědom toho, že potom by se mu vysmála celá sekce komentářů. Takže asi se trochu mírní dneska, což je na jednu stranu dobře, protože nám to aspoň dává šanci se dostat někam dopředu, na druhou si to špatně, protože aspoň není to až tak zajímavé. Ale takhle už to prostě nemůže mít vždycky naprosto úžasné závody. Není to mít Vettel dobře rozjeté, má DRS, my se opět pokusíme jít trochu na vnitřek, což se nám daří, Vettel vedle nás, bude to velmi zajímavé teďkon, ale nebude. No možná bude, protože jsem to úplně probrzdil, takže ještě to bude celkem zajímavé, jsem opět najel na ten pitomý obrubník, který už je opravdu ten nejhorší obrubník na světě, Vettel je před námi, my se musíme pokusit ho dojet teďkon. Bohužel, máme na DRS a on ne, což je dobře, jenomže stále je celkem dost daleko před námi. A teď opravdu si víme jet dobrou stíhací jízdu. Takže aspoň něco zajímavého v tomhle závodě. Jenomže Vettel teď využívá síly svého Ferrari. A suverně nám odjíždí, ať jedu naplno jak chci, tak stejně nám Vettel odjíždí. Ano, Jeffe, já vím, že už máme málo paliva, já to vidím. Neboj se, Jeffe, že bych si toho nevšiml, já jsem si toho naprosto jasně všiml. Drahý Jeffe. Že stále je šance, že nás pošle do boxu, ale teď už snad ne, už zbývá málo kol dokonce. Teď už snad takovou hovadinu neudělá. Je tady nyní Rosberg, který se teď pokusil předjet, my jsme se neudrželi vnitřní stopu, což není vůbec pozitivní. Jsem musel zabrzdit brzo, protože to by to nedopadlo dobře, se rozrazil tu značku, ale ještě jsme se dostali před něj. A to není dobré, tady se musíme jít za ním, ale tady musím jít za ním, protože tady chci DRS, tak výborně. Teď ho Rosberg nemá a my jo, což znamená, že nyní nebude mít absolutně žádnou šanci. Podívejte se na tu rychlost, na ten obrovský rozdíl rychlosti pomocí toho DRS, úplně bez problému jsme zase zpátky před ním. A také se to dělá, vážení přátelé. Pouze se Rosberg rozhodl v velice zajímavý útok, ale ten mu absolutně nevyšel. Byl tam asi až moc agresivní, takže jsme se zpátky před ním. On snad už definitivní, jenomže ještě stále zbývá několik dokonce, že stále má šanci. Protože na Vettela my šanci nemáme, ale Rosberg má stále ještě šanci na nás. Tady bude mít Rosberg další útok pomocí DRS, uvidíme, jak mu to vyjde. No, jde docela dost rychle, snažím opět se nasit tu vnitřní stopu, zamluvící prostor, co se mi podařilo, protože Rosberg to vzdal, ale je proti jestli za náma, tady bude mít druhou DRS zónu, kde budeme samozřejmě mnohem blíž. Protože už se tam přiblížil v té první, že si tady ta není až tak nebezpečná. Ale stejně si musíme dávat pozor, ale vypadá to, že tady to bude úplně bez problémů, tady to neměl vůbec šanci.
což je perfektní a my už opravdu míříme do samotného finále této sezóny a této série vážení. Vidíme, jak se nám to podaří na brzdy uhrát, vypadá, že se nám to nepodařilo úplně skvěle, se tam trochu vyskočí na tom obrubníku, že ty obrubníky... Rosberg, konečně! Konečně taky nejsem já jediný, kdo se stal obětí toho pitomého obrubníku, konečně! Taky spravedlnost na místě. Výborně. A kdo jiný než Lewis Rosberg, ježiš, to byl nějaký hybrid Mercedesu, to je, mě potěšíš tak tisíckrát víc, že jsem to zase zkazil trošku. Teď zase trochu posune, ale aspoň jednou za celý závod jsem nebyl jediný, kdo vyskočil tomu obrubníku úplně do neznáma. Ano, 8 sekund na Fetla, to rozhodně stihneme, že Feto 100% stáhnem. Jsme to celou dobu teď nestahovali, to určitě stáhneme teď v posledních kolech. Ten sedí naprosto, jestli tamhle vidíme, neví, tamhle ten vláček za náma, tamhle ho máme. A tak máme taky Rosberga. To je trochu to horší, protože to teď budeme mít teď před náma. Na chvíli snad jenom. Trochu se přesuneme dovnitřku, to bylo velice taktické. Tu jsme opět vytlačili ten obrubník, vážení přátelé, jste připraveni? Hop. Jako se to dělá, že ale to bylo těsně, on byl určitě přede mnou tam. Ne, dobrý, byl jsem za ním, výbor, máme DRS a on ne. Výborně. Už jsem našel novou taktiku, tady do té sekce, vynikající taktika. Pojď vedle nás, teď jsem to trošku vyskočil já. Vyskočí? O, nevyskočil, tak to je velký problém. Rosberg nevyskočil, tak pozor, tak to bude velmi zajímavé teďkon. Rosberg nevyskočil, takže DRS zapínáme my. Jedeme hned za ním, je to velmi napínavé, jdeme hned za ním, ale vypadá to, že se to skvěle vybránil, to bude velmi napínavé, bylo velmi zajímavé. OK, to bylo krásné projetí, teda samozřejmě bylo to prostě tragické projetí, ale nějakým způsobem je Rosberg za náma, nevím, jak se je to možné. A tím nás taky dohnal ten vláček tady, tím soubojem nás taky dohnal ten vláček za náma, takže to bude opravdu velmi akční ještě do cíle. Vážení přátelé, máme tady takovou situaci trošku. Tak Rosbergu, ještě jednou si poskoč, ještě jednou ho poskočíme, hop. Co to bylo za skok, to byl špatný, co jsi si poškodil křídlo od tebe Rosbergu. Já jsem chtěl být krásný, ale tam mi ho nenabídl, drahý Nico Rosberg, Lewis Rosberg, teda samozřejmě teď DRS, jenomže DRS má také Sergio Perez. Sergio Perez se teď řídí a řídí se spoustu aut tam teď vedle nás, protože nikdo nás nepředjel, ať jsem to totálně zeskazil. A ne až tak moc, ale naše jsem se ještě udržel na trati, že jsem stále byl na trati a teď už vypadá to, že se mi podařilo konečně odrazit ten útok. Ohňostroje vlají, to jsem asi řekl krásnou větu. Ohňostroje létají do vzduchu, bouchají ve vzduchu, zatímco my už prokroužíme posledních pár zatáček, vážení přátelé, posledních pár zatáček této sezóny a celé série, která se na pár měsíců rozloučí, už je to tady, Perez ale za náma. Jestli bude poměrně nějakou parádičku na závěr, ale to se mi nepovede, protože by mě předěl Perez a to nechci. Takže to uděláme normálně, pojedeme normálně, šachovnicová vlajka vlaje a vážení přátelé, je to tady, ještě se také krásně uděláme jako myšku do strany a je to tady. Vážení přátelé, tohle byl konec, pojedeme se vedle Sergio Pereze teďkon, ano, a je to tady, sezóna končí, vítězí Mercedes. Vítězí, kdo jiný, to je opravdu takové ikonické, že vítězí poslední závod sezóny Nico Hamilton, to je opravdu, lépe už to skončit asi nemohlo, kdo jiný mohl také vyhrát, než odvěký nepřítel veškerých sérií z této hry, drahý Nico Hamilton. No, my jsme skončili 7. Magnussen někde v koncích, až 17. po startu z 9. pozice, gratuluju Magnussen, opět to totálně zkazil jako vždy. No, kdo byl? Ano, samozřejmě Nico Hamilton byl nejlepší jezdec z dnešního dne, samozřejmě, jaký jinak jsme achievement. A je tady konec, ještě si teda poslechneme Emu, protože tam myslím, že bude jako něco chtít. Ano, jasně, blablabla, bonusy, tady jsme splnili úplně všechno, to je super, Konec sezóny. Náš výkon byl nad očekávání, skončili jsme třetí. A jo, a tvůj týmový kolega nám také pomohl na čtvrté místo v pohledu konstruktérů. No nevím, týme, možná mu dáváš moc velké zásluhy Kevinu Magnusenovi. Ano. Budeme se na další sezónu, no to se můžete říct, jak se. A tady máme poslední, naposledy. Emo, budeš mi chybět. Tvé krásné vlasy byly jedním z highlightů této série. A máme to tady, vážení přátelé. Takže tady to máme. Může zůstat u Renaultu, ale já nechci zůstat u Renaultu.
Já nechci zůstat u Renaultu. Příští sezóně můžeme jít buď za Force Indy, za Toro Rosso, anebo za Haas. Já bych řekl, já bych se možná Force Indy, kdyby se byly krásně růžový. Protože nevím, prostě, já mám slyšet také unikátní barvy, protože jsem si zvolil Renault, protože ta žlutá prostě vyniká, takže myslím, že když pojedeme za růžovou Force Indy, to bude taky hrozně vynikat. Takže, uvidíme. Jako možná se můžete vyjádřit, jako za koho byste chtěli radši, jestli za Force Indy, nebo třeba za Toro Rosso. Já myslím, že Force Indy by byla hodně zajímavá. A nevím, koho bych chtěl za to, za tým kolikrát, nejsem vůbec jistý. No nic, já bych za Force Indy. Můžu říct, kam se teďkom podepsal. Loučíme se, drahá Emo. Toho, že taky dají do příštího dílu, ale... Doufám, já prostě fakt rád, že Jeffu a Emo, protože jsem se k ním taky nějak jako, taky jak jsem se na ně zvyknul. Aby to byl nikdo, už by to nebylo prostě ono. Tak, Emo. Čekal jsem, že projde zdí, ale vývojáři, dobrá práce, nečekal jsem, že udělají otevírání dveří. Krásný malý detail, abych řekl, pardon. No a vážení přátelé, je to tady. To je vše. Příští série začne teda někdy na konci srpna, pokud se vám toto video líbá. Za tato série, nebo tím nezapadá nahoru. A já bych se sem prostě myslím, že gameplay videa.